Takže zdravím všechny, vítejte u dalšího videa. Dneska se zahrajeme hru jménem Cluster Truck, jelikož je tady obří vánoční update. A napadlo mě, že bychom si mohli zahrát ty sezónní levely, které tady jsou. Je jich tady 5 celkem. Všude vánoční stromečky. Cítíte tu atmosféru, já jo. Dobrá, no. Oh, wow, dobrá, to začíná fakt velice úspěšně. Já už jsem tady tu lodu nedal tak strašně dlouho a já vím, že to jde aj vidět. Já tady bohužel nemám vůbec žádný upgrade. Já jsem si pamatuju, že jsem tady tu lodu sice dohrál, ale. Jo, nebyl ten progres uložený, což je celkem blbý, to je jedno, já nepotřebuji upgrade, já mám skill, že jo, že to takhle funguje, samozřejmě, neptejte se, o ne, wow, ok, jdu až do úplného krásného konce a nemusím ani zřešit první level zadáby, tak to bylo celkem jednoduchý, že, to se tady čekal něco těžšího, sakra, wow, to je úplně vše, tak fajn, jako, já se nestěžuju, můžeme klidně do toho jít, jo. Taká pop, a už to jede. Wow, počkej, to si děláš z mě prdel, ne? Co to je? Tam je lavina normálně za námi. Jak to mám dělat? To je jedno, dobrá, to určitě nějak zvládneme. Mám tady vůbec double jump? Já mám, protože mám aspoň double jump. Ne, nemám. Před sakra, já bych si měl aspoň upgrade. Já bych si měl aspoň dát ten double jump, dejte mi vteřinku. Když to mám aktivovaný, sakra, tak proč to nefunguje? To by muselo být lagy. Jo, už je funguje ten double jump, ok. Dobrý. Už funguje double jump tak, jak má. Já se potřebuji nějakým hodně rychlým způsobem dostat dopředu. Akorát já nevím, jak to můžu udělat. Já mám takový špatný pocit, že double jump tady nebude stačit, ale můžeme to vyzkoušet. Možná to bude stačit. Možná akorát jsem teďka špatný. Já se toho vědeboju. Možná to není jenom ve hře, možná i to je ve mně. O můj bože, nedívej se za sebe, Maxi, nedívej se za sebe. Nedívej se za sebe, nežby za sebou je velice nepříjemná věc. O můj bože, ne, už je dohání ten sníh, to prdele rychle. Tak! Drste! Drž se, ty vole, to tak jdeme do toho, máme to, ok, nevím proč tady tak strašně panikařím, když to je v pohodě, mám to pod kontrolou celý, já nechápu, co jako z tohohle děláte, ježíš, ty sněhový koule tady, tyjo, ta lavina ale vypadala hodně strašidelně, wow, tyjo, já držím se, já jsem tady chtěl zamachrovat, že už se držím pod tak dlouhou dobu, co nesmrtelný, ale bohužel nejsem, ok. Tak jo, musíme jít sem. O ne, můžu se odrazit s těmou kouli? Ne, nemůžu. Dobrá, tak jo, to mě stačí. Stačilo to jenom říct. Dobrá, držíme se tady, všechno je jak má být. Nedívej se za sebe, nedívej se před sebe. Počkat, to tak, jeď náklad, ne, žádný smyky. Kam máš řidičák snad, ne? Jeď rovně, ok, to je všechno, co já po tobě teďka potřebuji, akorát stačí jet rovně, nemusíš vůbec nic tady řešit, prosím tě, neumírej. Já jsem tě dělal strašně rád, když můj oblíbený náklad, jak to fakt s ním dojedu až do úplného konce. Dobře, tak jo, jako já si samozřejmě vůbec nestěžu, mě tohle vůbec, wow, co tady tohle je za level. To tenhle taky nevypadá vůbec špatně, že? Ten se mi celkem líbí, tyjo, ještě taková krásná vánoční atmosféra tady, počkat. Dobře, tady jsem možná měl být někde jinde. Dobrá, tentokrát se musím připravit, já se musím totiž schovat před, tady do téhle části toho, no počkat, ještě možná trochu níže. Bude to stačit? Dobrá, zavři oči, dobrý, projel jsem, v pořádku, všechno pod kontrolou. Samozřejmě všechno je pod kontrolou. Mám asi nejspíš skákat, že? Asi bych měl začít. Mě tam to tak strašně vyhovovalo, to bylo takový bezpečný místo. Já nechci to místo měnit. Wow, ne, no tak. Já mám pocit, že já nedoskáču dostatečně vysoko, nebo já nevím, dostatečně daleko. Co tady sakra děje? To myslíte, že bych měl skočit sem? Já jsem tady viděl, že tady taky byl ten náklad, jak totiž. Myslíš, že to je nějaká jednodušší cesta, jak se tam dostat? Mám to zkusit? To kdybych to hodně rychle narašoval, tak bych to teoreticky mohl tam doskočit na to. Oh, wow. Ne, málo se to měl, viděli jste to? Počkej, dejte mi jednu vteřinku, já jsem si hodně jistý tím. Já si tady věřím, já si tady na 100%, já si tady musím, ne, unižděj mě. Ok, možná bych to měl vzít asi přes ten normální způsob. Já nevím, jaký z nich je ten správný, ale to je jedno, nebudu to řešit, počkat, ne. Wow, ok. Dobrý, držíme se, všechno je pod kontrolou, jak říkám pokaždé. Já vůbec nevím, kam vede vůbec tahle cesta. Mám prostě na tomhle, víte co? Já na tomhle budu prostě stát a nebudu nic řešit. A budeme předpokládat, že tohle jde někam, já nevím, někam do nějakého pozitivního místa. Tak jo, kam mě dneska vezmete? Dneska, ty asi cítím nějaký turista, to tady prohlížím celou dobu. Ty jo, počkej, to je gol? To je konec? To bylo tak jednoduchý? OK, dobře, já se nestěžuju samozřejmě. Vůbec se nestěžuju, jdeme dál. Wow, to je taková temná atmosféra, jak to? Já chci pozitivní atmosféru, sakra. To, co je to před námi?
To je nějaký. Wow. Nějaký laser. Počkat, aha. Aha. Dobrá, takže asi očividně tohle bude trošičku těžší, než jsem si myslel. Krab, přemýšlím, jak to tady uděláme tím pádem. Jako myslíte, že to jde vyloženě po mně, nebo ne? Ne, nejde to po mně. Wow. OK, tohle možná, já budu muset tady asi spíš si vypočítat, kam přesně ten laser půjde a půjde potom toho to dodžnout. Akorát vůbec nevím, jak to zvládnu. Tyjo, tohle bude hodně těžký, že? Počkat, takže teďka tak? Ne. Wow, já jsem to dodžnul! Viděli jste to, já jsem to málem měl! Oh! No tak. Tyž, já jsem tak strašně dlouho nehrál tady tuhle hru, prostě dávám tak strašně těžký levely. Sakra. OK, takhle? Oh, no tak, já mám pocit, že to udělal úplně naschvál tady. To mi nedělejte. Já jsem byl tak strašně rád, že jsme to tam měli, už skoro hotový. Oh, wow. Držíme se, dobrý, v pohodě. Všechno pod kontrolou, zavři oči a předstírej, že všechno. Oh, wow, ale to bylo fakt jak naschvál. Tam bylo, že byl jediný spot, do kterého mě mohli trefit. Oh, dobrá, takže asi očividně budu se tady běžet hodně dopředu. Myslíš, že ten laser přizpůsobuje podle toho, jak já se pohybuju, nebo ne? Mě celkem to zajímalo, asi spíš ne, že? Ne, takhle to nefunguje. Wow. Ale tomu nejde ani dodžnout, to nejde ani se tomu vyhnout. To vyloženě, jak vidíš před sebou ten laser, tak už si řekneš, oh shit. OK, možná asi jsem umřel, možná asi tady končím. Takhle se přesně já cítím. Dobrá, takže, OK, já už ale vím přesně, jak tady tohle musíme dát. Dobrá, skočíme sem. A sem, a sem, a sem, tady to musíme doskočit. A teďka musíme skočit sem. Počkat, wow, dobrý, držíme se. Mám skákat dopředu, wow, OK. Dobře, to ten zvuk vždycky, jak narazím do toho nákladňáku. O, ne, já jsem to přeskočil. Dobrý, pořádku, ještě tady můžu jednu skočit a teďka takhle. OK, dopředu. Jsem vůbec jako, wow. Ne, já jsem to, já žiju, nežiju. Jo, proč je to tak těžký, sakra? Když tohle je vánoční level, tady má být mír a tady má být klid. Ty ani nechci se teďka dívat, kolik na tomhle trávím času. Tenhle level mi opravdu velice znepříjemňuje můj život. Nebudu vám tady kecat, ale možná bych byl radši, kdybych hrál. Ne, Minecraft, ještě není ten čas. Dobrá, koupíme si zpomalení času, což stojí 15 000. Mám teďka 2000 pointů. Takže by to mělo akorát vystačit k tomu, abych tady tohle mohl dohrát. To mimochodem není to poslední level. Je! To je poslední level tady tohle mimochodem. Takže jestli tady tohle porazím, tak budu pán světa, ale já nevím, jestli se mi tady tohle teda povede, to vám říkám teďka na rovinu, že asi možná to bude trošičku těžší. A já vůbec nevím ani, co mám říkat, prosím tě, hlavně to dej. Dobrá, teďka zpomalení času nepotřebuju. Wow, teďka. Oh, ten laser! Hej, tam je exit, já ho vidím před sebou. Ne, prosím! Když to bylo tak strašně blízko. A ten, dobrý, ten slow-mo s povolením času mi fakt pomáhá, já vím, že mě to teďka dostane k vítězství. Ok, tak já teďka takhle. Oh, ještě jeden skok máme, dobrý, máme ještě jeden rezervní skok. To je v pořádku, a teďka. Dobrá, v pořádku. Teďka takhle. Ne, já jsem to přeskočil, to si děláš, si mi prdel. Já jsem to skoro měl. Skoro, jsem si už fakt myslel, že to dám, ale víte co, myslet je hovno vědět, jak se říká, ne, to neříkáte, si říkám asi jenom já, že musí být hodně depresivní, okej, to nevadí, tady ta hra mi zvedne na, wow, to možná bylo trochu blíž, než by mělo být, a tady tohle taky, okej, a co teďka, hej kámo, tady přijde nějaký laser, který mě podělá život, no tak, drž to, kámo, já jsem skoro u konce, ne, ten laser, jestli, oh, já jsem to dal, já jsem to samozřejmě věděl, že jsem to dal, kolikátej jsem na světě, rank 4443, co, with abilities, aha, jo, tady máš aj, jak, jo, jasný, dobrá,
Tak jo, to je fakt super. Dobrá, tím pádem ale tohle byl poslední level class draku. To je celkem krátký díl tady tohle. Čekal jsem, že to bude trochu delší, ale já jsem se to užil, mě to celkem bavilo. Každopádně mě to bude dneska oficiálně vše. Takže jestli se vám tady tohle líbilo, jestli budete třeba chtít vidět někdy v budoucnu víc class draku, určitě můžete nechat pás dole, že budu se toho moc vážit. Každopádně ještě jednou díky na závěr, že se to vydržel až do úplného konce. A budu se rád uvidět u dalšího videa. To je zatím čau!